Páťo, ty na konci roku si získala částečnou kartu na Ladies European Tour. Jak kombinuješ zatím obě dvě tury, ty nejvyšší evropské, letasku a letku? Tak já jsem se dlouho rozhodovala, vlastně rozehrála jsem si tu letasku 3 turnajema, kde jsem vlastně měla nějaký úspěchy. Jela jsem do Austrálie na poslední chvíli na letku a teďka mám za sebou, myslím, že 4 turnaje na letce a jsem ráda, že ten poslední mi vyšel, takže je to přeci jenom trošku pro mě zpráva, že tam patřím a že má cenu zkusit hrát tu letku a jak to bude do budoucna, to uvidím, protože jsou tam jak turnaje v Evropě, kam se dostanu, pak jsou tam nějaký áramka, který jsou ještě asi mi vzdálený letos, tak uvidím, ale zkusím hrát, zkusím té letce dát 100% a uvidíme. Takže to ještě není 100% rozhodnuté, ale zatím dáváš přednost letce, protože na letasce si už letos měla 3 umístění v elitní desítce. Měla jsem to dobře rozehraný, ale vlastně myslím si, že ta aklimatizace na té letce je potřeba udělat a radši to udělám dřív než později. A uvidím, jestli toho budu litovat na konci sezóny, ale tím se teď nestresuju. Dokonce si letos trefila přímo na jednom turnaji hole in one. Jo, to bylo fajn, to byla hezká rána. To byla 8, takový fade na pravý pin, takže to jsem si užila, to byla hezká rána. Jak se zatím spokojená ze svojí sezónu? Myslím si, že dobrý, ona je to taková testovací sezóna, vlastně je to, jak jsem zmínila, letaska, nějaký letky, takže se rozkoukávám, ale zatím jsem ráda, kam to směřuje. Sama si to zmínila, na posledních 3 turnajích si prošla katem v rámci Ladies European Tour, dokonce na tom posledním minulý týden se skončila 15. takže forma před Berounem určitě je. Jsem ráda, že mám vzestupnou tendenci, ale nechci na sebe mít přílišné očekávání, protože to je vždycky špatně, když člověk má. Takže chtěla bych si to užít, mít dobrý pocit ze své hry tady a celkově si užít ten turnaj i vlastně s rodinou a kamarády kolem. Ale nějaké cíle určitě máš, protože historicky jste skončila několikrát, klepala se na dveře elitní desítky, v elitní 20, tak letos nějaké to umístění máš v hlavě? Asi umístění samozřejmě mám, myslím si, že za úspěch budu považovat top 20 určitě, ale začala bych tím katem a pak se uvidí, jestli za to zvládnu vzít v tom posledním kole. Kdo ti tady bude dělat kedyho? Matej Bešta z Erpetu. Tak držíme palce. Jo, děkuji.